jestli si záběr pustíme 10krát a neshodneme se na tom, jestli to bylo A nebo B, tak takovéhle situace by VAR podle mě neměl posuzovat. Jsem říkal, jestli já před x lety, že Spartu si musíš zasloužit. Co nejvíc si musí pohlídat, aby v tom raubíctví nepřešel na tu temnou stranu, až jako ty jsi občas přešel. Co máš na mysli? Jako tím myslím naprosto zbytečné červené karty, které oslabují mužstvo. Pro mě Láďa Krejčí je obrovský zklamání. Vítám vás u sledování dalšího dílu podcastu Red Card Tomáše Řepky. Tentokrát je mým hostem sportovní redaktor a fotbalový expert, se kterým se podíváme na aktuální slabiny, ale taky sílu Sparty. Filip Hladík. Ahoj Filipe. Čau Tome. Čau. Díky za pozvání. Já děkuji, že jsi přijal pozvání. Sluší se, Filipe, abych tě představil divákům. Jsi sportovní redaktor a šéfredaktor jednoho z největších nakladatelských domů u nás v republice, Euromédie. Říkám to správně. Ano. Podílel jsi se na řadě knih se sportovní tématikou, například Mistrovství Evropy ve fotbale a fotbalové encyklopedie. Jsi bývalý aktivní fotbalistou, to jsem se rozvěděl, a tak samozřejmě fotbalový expert. Já sám tě považuji za jednoho z největších odborníků, co se týká Sparty, k současné Sparty, ale i historie Sparty. Takže jsi podle mě, nebo si co si myslím, já jsi člověk na správném místě. A dneska teďka to rozebereme. Jo, děkuju. Filipe, první otázka je pro každého hosta stejná. Komu by si aktuálně dal v českém fotbale červenou kartu? Takhle, kdybych jmenoval jednu osobu, bylo by to asi na delší dobu. Já bych dal červenou kartu obecně k motrovství v českém fotbale. Vymítit ty nekalé praktiky, které v tom zákulisí pořád jsou a pořád vyplouvají na povrch. Jak hodnotíš dnešní fotbalovou Spartu za Pavla Vrby? No tak, ty víš sám, že třeba v počátku jeho příchodu já jsem nebyl jeho velkým příznivcem. Byť samozřejmě je to trenér, který má svoji kvalitu, trenér desetiletí a podobně. Nicméně vadilo mi na něm určitý nějaký třeba osobnostní rysy, který ukazoval v závěru svého působení v Plzni, kde si myslím, že třeba s některým nepříjemnýma otázkama novinářů se nedokáže vypořádat úplně diplomaticky a tak nějak jako tyhle ty věci mě prostě vadily. A Spartu určitě v něčem posunul. V některých věcech si myslím, že Sparta umí z těch hráčů dostat to nejlepší, umí vlastně svým způsobem si získat ty zkušenější, starší na svoji stranu. V tomhle určitě takový ten charakter v té kabině, na který dbá i Tomáš Rosický a často o tom mluví, ten se určitě zvednul. Ale v některých věcech si myslím, že třeba když to srovnáme s Kotalovou Spartou, tak Sparta udělá krok zpět. Takže to chápu, takže pro tebe jakoby byl přijatelnější, nebo je přijatelnější pan Kotal, který tam byl, než dneska Pavel Vrba, jo? Chápu. V něčem ano. Třeba když to vezmeme konkrétněji, otázka pressingu, napadání, vlastně Sparta dostávala, jak známo, hodně gólů, často po individuálních chybách. Pavel Vrba vlastně srovnal tu hru tak nějak do bloku a ten pressing v některých zápasech není vůbec. Někde je tak, jakoby, bych řekl, na v menší míře. Tak no. A když to vezmeme, já pořád totiž vidím Spartu, nebo snažím si ji vnímat jako klub, který při angažování trenér Vrby vlastně vyhlásil útok na účinkování v Lize mistrů. Stanovil si cíle, dá se říct, poměrně vysoko. A já prostě v pořád koukám na tu Spartu jako na evropský klub, nebo na klub, který se netají ambicí stát se evropským konkurenceschopným klubem. A bez nějakých základních věcí, jako je přesně aktivní pressing, větší náročnost na ty hráče, větší pohyb těch hráčů, třeba zejména ve středu zálohy, tak to prostě nejde. Ale je otázka, jestli vůbec na to má typy hráčů, na tenhle styl hry. To je zásadní otázka, kterou ukáže, bych řekl, nejbližší ještě tak půl rok. Přesně tak. Já samozřejmě nechci, jako já jsem se o tom bavil třeba teď nedávno po jednom křtu knihy, kterou jsme dělali, tak jsem se bavil vlastně s Jirkou Novotným, dlouholetým vlastně Spartanem, s autorem nebo majitelem 14 mistrovských titulů. A ten přesně ten trenér Vrbu hájí a vlastně říká, že na to nemá ty základní typy hráčů. To je pak otázka zase jako... Já s ním musím souhlasit, Jirko, jakože nesouhlasím s ním ve všem, ale v tomhle tom s ním souhlasit musím. Když už jsme u toho Jirky Novotného, dlouhý leta byl kapitán, jako jsem měl tu čest já být kapitán Sparty. Co pro tebe znamená kapitán Sparty a jak hodnotíš dnešní kapitány, nebo bohužel musím říct dnešní kapitány Sparty Praha? No tak,
Já obecně kapitán si myslím, že mít být někdo, kdo je osobností na hřišti i v kabině, někdo, kdo dovede tu Spartu strhnout, to je asi obecné kliše. Nicméně aktuální kapitán, když budu brát Bořka Dočkala, pokud hraje, tak kapitán je Bořek Dočkal. Určitě podle všeho je tou osobností v kabině, to si vlastně pochvalovali všichni trenéři a i dá se říct, že určitě má svoji nějakou autoritu v tom mužstvu, to je bez debat. Zároveň on sám se netají tím, jak v té Spartě chtěl působit, když se vracel vlastně z toho čínského angažma, které se pro něj nevyvíjelo šťastně, hlavně v tom osobním životě. Občas si myslím, že na tom hřišti třeba není jako tak, zejména když se nedaří, tak není taková ta osobnost, která by ten tým třeba strhla. Nechá se třeba často rozhodit, pokud je na něj osobní obrana a je cíleně provokován, tak si myslím, že není s tím správným lídrem v tu chvíli. To, když to srovnám třeba, když se to třeba s tebou jako s kapitánem, tak v tomhle tom myslím, že od tebe by si mohl něco vzít. No. Například? No, přesně takový to hecířství, správně ten tým vyhecovat, ve správnou chvíli se naštvat, nebýt jako leklá ryba, prostě strhnout sebou ty ostatní. Jo, to teď myslím, že z těch hráčů Sparty má nejblíž asi k tomu asi Láďa Krejčí mladší. Tam tohle to jako je na něm vidět, byť to taky. Já třeba jsem rád, když hraju odchovanci, což třeba poslední Bořek není, dokonce je to odchovanec toho špatného pražského klubu. Ale třeba to se mi celá líbí na současné Spartě, do přípravy šlo 31 hráčů, z toho 16 byli odchovanci. Takže v tomhle vidím jako obrovský posun. A pak je paradox, když pak jmenuju toho srdcaře, tak vlastně Láďa Krejčí mladší, který si i tím s tou svojí právě tím projevem na tom hřišti není náhoda, že si získal tu oblibu u fanoušků, jakou má, jaké se těší, tak zrovna on teda tím odchovancem není. No. Zůstaňme trošku ještě u těch kapitánů, co Pavelka? Tak jako náhradník. U Davida Pavelky platí to, co jsem říkal, vlastně je to odchovanec, což jako si myslím, že i fanoušci Sparty vnímají pozitivně, má vztah k tomu klubu, vracel se s tím, že chce s tím klubem něco dosáhnout, ale co se týče takové nějaké jako bojovnosti na tom hřišti, teď myslím zase z hlediska, dá se říct, motivace ostatních na tom hřišti a takhle, tak tam taky úplně jako nevidím ten atribut jako na těch 100%, jak by asi bylo potřeba. Právě a já jsem si vždycky myslel, nebo mám sugerovaný to, že kapitán by měl být takovou tou osobností prodlouženou rukou toho trenéra na tom hřišti a je jedno, nemusí se mu dařit každý zápas, jo, ale mělo by to cítit, měl by takhle, ten soupeř by to měl cítit, že tam je prostě osobnost, je to kapitán a proto musí to udělat cokoliv, aby se ten zápas jakoby změnil, jo, může udělat cokoliv, to je jedno, udělat faul, může tam někomu vynadat, může komunikovat s rozhodčím nějakým jiným způsobem, ale prostě nějaký ten impuls by tam měl v tom zápase být, ale mně přijde, že tyhle ty kluci v dnešní době jsou takový jako leklý ryby, jo? Že tam prostě není žádný z jejich strany, žádný impuls. A říkám znovu, může se stát, že se jim nemusí dařit, ale nevím tam ten zásadní impuls pro to, aby ten kapitán řekl, jo, ty vole, ten kapitán, ten proto něco chtěl udělat a udělal. U těchto kluků ten pocit nemám právě. No, tak je to tak, no. Ale takhle, svým způsobem bych řekl, že za poslední rok, dva se to trošičku zlepšilo, aspoň v tom smyslu, že když tam někdo někoho odstrkuje, nějaký už zákrok, tak se tam prostě ty ostatní hráči přijdou, zastanou se ho. To tam před časem nebylo vůbec. Jo. Já si pamatuju, když nám Malinský dal góla na Letný, oběh kolem protilehlý tribuny a všichni se sklopenýma hlavami na něj koukali. Troufnu si říct, že dneska by prostě nějaký to tělíčko dostal. To jo, ale tohle bylo právě, tahle situace pro mě byla obrovský zklamání, že tam nebyl nikdo, kdo by, hlavně od toho kapitána ten impuls, že si to vlastně ten Malinský dovolil, ale říkám, nechci se vracet do pravěku. Jedna věc, že dovolil, druhá věc, že mu to bez odezvy prošlo. Prošlo a já myslím, že za mě by se to nestalo, ale to si myslím taky, jdeme dál. Filipe, hodnocení posledního derby, Sparta Slavie, jak na to koukáš, nebo jak se ti to líbilo? Tak byl jsem na stadionu, vychutnal jsem si samozřejmě to vítězství, protože jsme ho potřebovali, dlouho jsme na něj čekali. Nicméně, když to od toho odhlédnu, tam jak druhá věc třeba současné Sparty, která se mi tolik nelíbí, je způsob hry třeba ve chvíli právě, kdy vedeme. Takový ten, já bych si představoval, aby ta Sparta, ona má na dobrou hru po křídlech, jo, dá se říct, že hrajeme nahoru dolů, výsledek je, že pak vítězíme někde 2-4, 2-5 ve Zlíně, v Pardubicích. A teď vlastně my potřebujeme za toho stavu 1-0, 2-0 se naučit držet balon, hrát na soupeřově polovině,
kontrolovat vývoj toho utkání. To si myslím, že v tomhle je ještě určitý velký nedostatek v té hře. A to derby to ukázalo v plné nahotě, kdy vlastně my jsme hráli od 40. minuty proti 10. Přesto jsme se uchýlili k takové té hře po zisku míče okamžitě nahoru. Tam vlastně ten míč jsme samozřejmě většinou ztratili. A pak rychle zpátky do bloku, kde právě bez toho aktivního pressingu jsme vlastně to tak nějak ubránili, když to řeknu. Já si dovolím říct provokativní myšlenku v tom zápase. To bylo tak 50 na 50, do těch 10 půjde první. Pavelka naštěstí nešel, šel vlastně Slavista Osu. A výsledek byl, já si trochu, že kdyby to bylo obráceně, tak bohužel Slávie by ten zápas dohrála při své současné kvalitě a způsobu hry trošičku jinak. A já si trochu říct provokativně, skončilo by to 0-3. Přesto na Spartě to je další věc, ještě, která bych rád ještě zmíním. Potom ve výsledku se udělal nějaký merch, jako v Látci Prahy a takhle, najednou jsme získali pocit, nebo někteří fanoušci získali pocit, že teď tu Slávy budeme porážet pravidelně. Já bych si to přál, ale takhle daleko bohužel ještě nejsme. Přesně tak. A já chci ještě doplnit, my jsme na tom, já jsem shodou okolností na tom zápase byl a říkám, modlil jsem se, aby to nebylo, ještě aby nevyloučili někoho od nás, protože nebyl jsem tu danou chvíli přesvědčený o tom, že by to takhle dopadlo. Jo. Já si myslím, že kdyby to bylo 50-50 na obou dvou stranách stejně, tak ten zápas samozřejmě dopadl úplně jinak. Jo. Ale bohužel to je těžká, tvrdá realita, která momentálně v té Spartě je. Nicméně, mám tady krásnou takovou poznámku. Píše se rok 2016 až rok 2018. Hrozný kolotoč trenérů v té Spartě. Až úplně neuvěřitelná věc. Můžeš mi to nějakým způsobem vysvětlit, jak je to možné, že v takhle velkém klubu, velkoklubu, chceme, aby to byl velký evropský klub, se tyhle věci vůbec dějí? No tak, kdybych to uměl vysvětlit, tak bych mohl být sportovním ředitelem, ale to je složitější otázka. Já si zase naopak myslím, že v současnosti Tomáš Rosický má v ty trenéry větší důvěru a drží je už je díl než v minulosti. Ale samozřejmě ten kolotoč, kdy každý trenér přichází s něčím jiným, s jinou koncepcí, s jiným rozestavením, tak to samozřejmě není dobře, není to krok správným směrem. A samozřejmě v tom třeba, když jsme zmínili předtím tu Slávii a řešili jsme ji, v tom je samozřejmě dál, protože má nějaký způsob hry, něco, co chce hrát, má nějakou představu, dlouhodobě na to sleduje hráče a těžko vy docílíte jako tým něčeho takového nebo tohohle procesu, když po každých 3 měsících vyměníte trenéra. Jo, takže já můžu říct, že to je jako samozřejmě velký problém. Samozřejmě začalo to už tím, tou myšlenkou, angažováním Stramaccioniho, zahraničního trenéra. No, ale já si myslím, že jako obecně ta myšlenka není špatná. Jo, já rozhodně si nemyslím, že zahraniční trenér by se v české lize nemohl prosadit, ale muselo by se to samozřejmě udělat úplně jinak. Zase vytvořit si nějaký dlouhodobější plán, dát tomu trenérovi důvěru, prostor na práci. Tam se vlastně jednorázově zdvojnásobil rozpočet s tím, že na konci té sezony šel mistr přímo do Ligy mistrů. Ano. Jo, a přišlo vlastně 11 nových hráčů, často na posty, kde se vlastně dublovali. Od začátku bylo jasný, že nemůžou hrát všichni. Jo, to je prostě od začátku celý špatně. Kdyby se dělal nějaký 3-letý plán, hlavně taky nebyla ještě, to se ještě vracím, nebyla obsazena pozice sportovního ředitele, což vlastně pro toho italského trenéra, který o té Spartě věděl málo, o specifikách České ligy věděl málo, tak vlastně on si i tomu to vystavil, kdy to byl nováček série A a teď samozřejmě se divil, že od 4. místa dolů i v domácím prostředí proti Spartě každý tým brání. Jo, to je prostě něco, co vlastně zjišťoval za pochodu a z těch následků jsme se zpamatovávali velice dlouho. Jo, ale kdyby se udělal, dejme tomu, 3-letý plán s tím, že třeba ať každý přestupní období přijde 1-2 hráči, opravdu kvalitní, na konkrétní pozice, jo, který by se samozřejmě museli pečlivě vytipovat, což při tom zvýšeném rozpočtu by snad se na to našlo nějaký personální tým. Nikdo neví, jak funguje scouting? Ano, vlastně ale takhle, jak to bylo uděláno, bylo to jakoby naivní a mrzí mě, že se z toho udělal závěr, že vlastně takováhle cesta v českém fotbale není možná a zase se od toho upustilo. Já si myslím, že možná je, ale muselo by se na to jít, jak říkám, úplně jinak. No. Navíc tomu už to bylo rok a půl předtím ve čtvrtfinále Evropské ligy, takže tak, aby se rozmetalo, že na něm nezůstane kámen na kameni. Myslím si, že to nebylo úplně tenkrát vhodný ani. No. Filipe, ty jako expert fotbalový
Koho by si v té Spartě jakože vyloženě nechtěl teďka momentálně, kdo na to vyloženě nemá a kdo by jako měl trošičku jakoby zvednout tu ruku, jak já říkám, a být soudnej a odejít? A naopak, kdo si myslí, že pro tu Spartu je, má dneska velkou cenu a je hodnotnej a může té Spartě pomoct? No tak to je těžká otázka. Samozřejmě jedna věc je, jaký máte hráče, druhá věc je, jaký způsob hry a co po nich chcete. Jo. Chci jenom podotknout, že ty možnosti Sparty jsou neomezeny, co se týká financí. Jo. Takže jako neomezený v rámci českého prostředí. Českého prostředí, ano. Dejme tomu, no. Samozřejmě, já si myslím, že aktuálně vidíme všichni, jako mně se nelíbí hra ve středu zálohy, ale otázka je, jestli je to jenom v těch hráčích, nebo jak říkám, v tom způsobu hry. Samozřejmě spekuluje se, jestli Bořek Dočkal nebo Adam Karabec. Samozřejmě Bořek Dočkal v zápasech, kdy hrajeme doma proti soupeři, který nebrání nějak extra dobře na konci loňského roku, to byl třeba zápas s Bohemkou, tak samozřejmě je okamžitě za krále na tom hřišti. Jo, jinak v zápasech ovšem, kdy, jak já říkám, ta Sparta by měla stavět to mužstvo už s perspektivou na tu Evropu. Jo, chce být evropským týmem, dlouhodobě avizuje, že chce hrát prostě Ligu mistrů, takže já bych si tam asi představil dynamičtější typ hráče. Takže jako v tuhle tu chvíli, bohužel, ten Dočkal mi do toho úplně nezapadá. Takže ten by byl první, který by měl zvednout ruku a odejít. No, takhle, jak říkám, pokud by přijal roli takovou, ne úplně jako Lukáš Vácha, že by se stáhl do B týmu, ale takovou, že bude hlavně oporou trenéra v té kabině a přímé roli takového, jako bych řekl, náhradníka, který ho využijeme v nějakých zase konkrétních fázích zápasu. Jako, že by si ho držel jenom kvůli tomu, aby hrál proti Teplicím a Zlínu a těm letem, jo, myslíš? Tak to by nebyla zcela jeho stránka. Že další podstatná věc je role v té kabině. Jo, jako já to nevnímám tak, že samozřejmě je otázka, jestli by to zvládl, jestli by do toho šel. Furt vnímám Spartu jako mužstvo, který má ambici dostat se v nějakým rozumným časovým horizontu do Ligy mistrů. Co znamená rozumný horizont? Rok, dva. Jako teoreticky už teď by měli hrát o titul podle těch plánů, když trenéra Vrbu brali. A já takhle, když třeba zmíním, teda, kdo třeba na Spartu nemá, to je zase těžká otázka, ale když to vezmu takhle z hlediska toho evropského fotbalu, tak spekuluje se samozřejmě o Bořku Dočkalovi. Souhlasím. Já vlastně vím, že jsou zápasy jako v závěru loňského roku s Bohemkou, kdy vlastně ve chvíli ten tým nedostatečně brání, nechá hráče Sparty hrát, tak samozřejmě Bořek v tu chvíli je nejlepší na hřišti. Ale když to vezmu jakoby z hlediska toho moderního evropského fotbalu, tak prostě představoval bych si tam dynamičtější typ hráče s lepším pohybem, ale v ideálním případě, aby si podržel ty schopnosti toho Bořka, ty dirigentský a tu schopnost vidět tu hru a ty situace. Další zase podstatná věc je jeho role v kabině, která je samozřejmě určitě významná. Ale ano, pokud se budeme bavit o tom, pokud má někdo jak zvednout ruku a odejít, pokud by to takhle bylo, tak asi bohužel Bořek Dočkal. No. Ale samozřejmě budeme hrát jinak, bude se učit nový způsob hry. Otázka, jestli je to dobře. Já myslím, že by mohlo být. A co Sáček? To je zase jako otázka. Odchovanec má určitou oblibu o fanoušku. Filipe, má krásný první tři kroky s balonem, ale jako... Tomu já rozumím, ale přeci neznamená odchovanec, že mu dám tady metal a budu mu jakoby trpět dvě, tři, čtyři sezóny, že mu to momentálně nejde. To prostě takhle přeci nemůže fungovat v tomhle tomu. Ne, tak samozřejmě. Když jsem jeho dlouhodobou produktivitu jako středního záložníka, který měl třeba v loňské sezóně jednu z největších minutáží, jestli ne vůbec největší, tak samozřejmě ta produktivita je nedostatečná. Samozřejmě, no. Ale taky mu ubližuje zase na obranu, abych nechtěl zase nějak tady ukřižovávat Sáčka, ale je pravda, že hrál půlku beka, to je ono. Což není jeho místo, ale pořád mi tam chybí takový ten drive, jo, prostě takový, jako mi přijde takový přízdi sráč, jo, takový jako přitáplej, takový, jakože nic, tam nevidím nějaký posun. A přitom jako to je zkušený fotbalista už dneska. Už jo, no. Měl by převzít tu roli opravdu jednoho z těch zkušenějších hráčů. I v tom A týmu začínal brzo, ale za mě u něj to tam taky není. Jo. Prostě říkám, pohyb po hřišti dobrý, odvádí tu černou práci, ale je otázka v dnešním fotbale, jestli to není málo na Spartu. Filipe, takže jenom dva, Dočkal a Sáček. Jo. Já bych tam našel další. Jako. No tak otázka samozřejmě, pokud se bavíme podle momentální formy, po tom zranění se nejeví dobře Štětina.
Nejeví se dobře Láďa Krejčí starší. Souhlasím. Jo. Pavelku jsme řešili částečně, taky to není asi jako optimální. Hmm. Což vlastně vracíme se k tomu problému ve středu zálohy, kde vlastně jediný takový hráč, který možná splňuje ty nějaký parametry toho evropského fotbalu, je Láďa Krejčí mladší, ano. A ten to dohrál na stoperu. Ano, ano. Takže jako... Což je velká škoda podle mě, tam to, jo, no. To není jeho místo a myslím si, že by tam vůbec neměl co. No, myslím, že obecně to, že vlastně ty kluci často nehrajou na svých postech, to je problém, který teda přetrvává, jak jsme se tady bavili o nějaké té fluktuaci trenérů, tak přetrvává už dlouho. Ale Láďa Krejčí mladší hraje stopera na úkor Hanska, který hraje levýho beka, což je pro mě úplně jakože science fiction, nepochopitelná věc, ale dobře, asi podle mě pan Vrba nemá jinou alternativu nebo jinou náhradu na levýho beka, i když já si to nemyslím, ale v pořádku. Pojďme od toho dál, protože to by to asi nedopadlo dobře. Jak koukáš na VAR? No tak samozřejmě VAR je zásadní otázka. Za mě je určitě dobře, že ty technologie využívají, dlouho se tomu různé struktury bránily. Nicméně podívejme se na VAR v anglické Premier League a na VAR v české lize. VAR by se měl používat prostě v situacích, kdy opravdu ta situace je jednak těžká pro toho rozhodčího, že nemůže třeba vidět všechno samozřejmě a měla by opravovat jeho zjevná pochybení. V české lize jsou zápasy, kde opravdu 7x za poločas si rozhodčí nechává překontrolovat každou samozřejmost, kdy se pouští metrové offsidy, jo, kdy prostě rozkouskovává tu hru a ten divák, který si za tu zábavu zaplatil, když takhle řeknu, tak ten vlastně z toho nakonec výsledku nemá ten plnohodnotný zážitek, protože zaprvé neví, proč se vlastně nehraje, co se vlastně prošetřuje, že se řeší nějaké držení někde v rohu vápna, kde vůbec nebyl balón a stává se to nesrozumitelné pro toho diváka. Jo, a je to takový, už ten sport trošku mění ten charakter, když vlastně se něco stane, padne gól, ale protože chviličku předtím víme, že tam bylo něco, přičem to v účasti fanoušků zahučelo, tak všichni bedlivě sledují rozhodčího, jestli náhodou neudělá to gesto. Přesně. Jo, a kolikrát mě třeba zaráží to, že třeba rozhodčí stojí u té situace, nefoukne to, ale pak z ničeho nic zastaví a ten VAR mu jakože začne radit, jako, tak já říkám, tak když ten rozhodčí už je přímo u té situace, stojí u toho metr a vidí to, tak proč vlastně do toho zasahuje ještě VAR, jako, jo, že chce to nějak změnit. Jako tomuhle já fakt jako moc dobře nerozumím. Já si, že by nemělo být takový to, že si fakt nechává poradit, zatímco hra stojí, nad každou kravinou. Tak, no. Já bych to prostě nechal plynout, zasáhnout opravdu situaci, kdy je to zjevné, kdy je to, jestli si záběr pustíme 10x a neshodneme se na tom, jestli to bylo A nebo B, tak takovýhle situaci by VAR podle mě neměl posuzovat. Já říkám, já si myslím, že ten VAR by měl proto, aby to pomohlo, ale mi to spíš přijde, že to... A no, myslím, ještě, jak jsem říkal na začátku, jsem o tom kmotrovství, ono zejména ta první sezona, tak ten VAR místo toho, aby ten fotbal očistil, tak se vlastně stává přesně dalším z prostředků, kterými jakoby ty některý zainteresované skupiny můžou ten zápas a řídit. Musíme taky říct, že my do toho skáču, musíme říct, že ten VAR taky nebyl všude, že jo? To je taky pravda, no. Což byl velký problém, velký podvod. Ale je to možná, kdybych to ještě teda hnal do extrému, tak v anglické Premier League mají obrazovku, kde ty záběry, co má rozhodčí, vidí všichni diváci. Takže tam odpadá to, že by jako tam minutu a půl trnuli, co se to vlastně přesně děje, tak. Jestli bude červená a nebo penalta, a pokud tak na který straně. Jo? To je tak. Bohužel, to je samozřejmě velký nedostatek toho VARu tady. Tak, Filipe, jdeme na hodnocení jednotlivců. Na to se obzvlášť těším. Tak co tam máš? Adam Ložek. Tak Adam Ložek, tak samozřejmě víme, generační talent českého fotbalu. Tato sezona mu zatím nevychází podle mě natolik, nebo tolik, kolik bychom my si představili, my fanoušci Sparty, a kolik by si, nebo co by si představil on sám od sebe. Velkou roli určitě hraje to nešťastné, pro něj nešťastné euro, protože dostal minimální minutáž, potom 4 dny dovolené a v okamžitě bylo předkolo Ligy mistrů, takže ta Sparta ho potřebovala. Takže jedna věc, Adam podle mě na to dojížděl celý ten podzim a já největší pozitivum vidím, že se nezranil teda, protože jsem na něj nedostal v podstatě odpočinout. Další zásadní věc, co je jeho post v sestavě. Spekuluje se, jestli desítka nebo hrotový útočník. Jemu samozřejmě nejvíc vyhovovalo takový ten Kotalův systém se 2 útočníky, kdy on se pohyboval nahoře, ano. Zároveň tam měl dost prostoru.
Jeho post za mě je určitě útočník na špici. On tu desítku hraje opravdu takovým tím tahovým způsobem. Získá balón, posune ho 15 metrů. Zase je to otázka, co po něm trenéři chtějí. Přesně tak. Ale za mě, vzhledem k tomu, že já si pořád představuju nějaký ten způsob hry, kdy Sparta bude déle držet balón s více přihrávkami na polovině soupeře, tak s tím se to s Adamem na desítce hraje hůř. Jo. Já si myslím teda, musím oponovat, já si myslím, že Adam Hložek není podle mě vyloženě hrotový útočník, je to takový ten stažený jako pod hrotama, že bych si ho tam dokázal představit. Myslím si to já, ten můj názor. Že tě to skáču, já si myslím, že já bych připomněl závěr té minulé sezony, dal třeba 4 góly Brnu a tak. Takhle za mě vypadá Hložek, když je na hrotu ve formě. Jo, problém je, že on se do těch šancí dostává vlastně ve všech zápasech a řeší je se sklopenou hlavou ránou do prostředka, do brankáře. Je to ale proti Brnu, jo. Já nechci přeceňovat ani podceňovat žádný jakoby mužstva. Já mám ke každému mužstvu respekt, ale pořád musíš koukat na to, proti komu dává góly. Jo, já si myslím, že tyhle ty hráči se hlavně poznají, ta jejich kvalita v těch vyhrocených zápasech. V zápasech o co jde. Jo, že tam hraješ o něco jakoby důležitýho. Jo, jak se pohybuje, jak to vnímá. A já si myslím, že Adamovi hlavně ublížilo to, že má kolem sebe lidičky, který našeptávají všem novinářům a do médií, jak je vlastně vynikající, jak se o něj perou všechny evropské kluby, ale přitom ta realita není taková. Hmm. Já myslím, že to je velká, obrovská lež a tohle Adamovi ubližuje. Obrovský očekávání, chce mě Bayern Mnichov, chce mě Manchester United, Manchester City, ale přitom je to nesmysl, je to lež. Je to lež a tohle, kdo mu říká, tak si myslím, že tímhletím mu tomu klukovi ubližují. A tím vlastně vzniká ten tlak na toho kluka a velký očekávání, který, ať se na mě nikdo nezlobí, ale zatím Adam by měl být v České lize aspoň ještě 2-3 roky a dokázat, protože zatím je to takový jakože jalový, nedokážu si představit vůbec Adama Hloška. Tam je ještě Bayernu Mnichov třeba, ve West Hamu třeba. Nepováženou, jakou roli v tom mu zastává, nebo co se po něm chce a je mu pořád ještě 19 let. Jo. Byť právě. Máčku sice chvilku je. Ale stejně, já si myslím, že on má tu svoji pozici na hrotu, kde by prostě měl dostat důvěru, zkusit mu najít klidně to místo v nějakých zápasech, možná jak, já nevím, no, se 7 útočníky, tomu sedělo nejvíc, ale myslím si, že je to o tom, že i to, jak ty situace řeší, že neřeší správně, ví, že těch gólů nedává tolik, co by měl, má hodně zahozených šancí, tak je prostě řeší v takovém stresu, jo, v takovou přesně sklopená hlava, tak a jedno, že to je, jestli to je Karviná nebo takhle, on to ne, a že, no, že předtím to bylo Brno. To ty situace řešil najednou, to, útočník to ví, prostě to jsou zápasy, kdy mu to jde samo a opravdu i když tak tam budou 2 tyče, zapadne to k tyči, jo. Prostě buď to štěstí útočník má nebo ho nemá, on ho aktuálně nemá. Je otázka, jak to bude samozřejmě teď přes zimní přípravu, já věřím, že odpočine líp, že hlavně hlava mu odpočine a věřím, že teď na jaře všem ukáže a že i ty čísla se mu... Aha. To je gólová, asi ten se má dobrý, ale ty gólový čísla, že hlavně by si měli odpočinout agenti a lidi kolem něj, který mu našeptávají nesmysly. Nicméně, jdeme dál. Láďa Krejčí starší, to je zajímavé. To je samozřejmě, tak já Láďu Krejčího staršího jako Spartan mám samozřejmě rád, zase odchovanec, mám na ně krásné vzpomínky v evropské lize, než odešel do zahraničí. Kdy on je, u něj je takový napováženou, že on vlastně splnil všechno to, co se vždycky říkalo, jak má z České ligy hráč odcházet, případně, když to takhle řeknu, ze Sparty. V 17 letech byl v A týmu, odehrál tady 5 let, odehrál vlastně opravdu nějakých víc než tolikových zápasů, když odcházel, už byl člen kádru reprezentace a přesně jak říkáš, odehrál prostě spoustu toho v evropských pohárech, kde dosáhl s tou Spartou i nespochybnitelných úspěchů, vyhrál titul a v tuhle chvíli šel ven, navíc do, dá se říct, průměrného týmu v nadprůměrné lize, jo, a neprosadil se tam tak, jak by se asi očekávalo. Jo, neudělal takový ten, možná, že jsme si mysleli, nebo já jsem si to teda myslel, ale myslím, že jsem myslel víc lidí, odborníků, že z té Boloni půjde ještě výš, že se tam prosadí, že tam bude dominantní. On tam vyloženě nesklamal, fanoušci třeba na něj tam vzpomínají dobře, ale zároveň nestal se určitě nějakou nedílnou součástí toho týmu a že by se spekulovalo, jestli ho náhodou za 2 roky potom přestupu nekoupí AC Milan nebo něco někdo takový. A vrátil se zpátky do Sparty ve 28 letech, což vlastně měl být jako na vrcholu, ale já nevím, no, na mě působí, jak kdyby se vrátil v 35. Je to prostě opravdu... Taky a na mě působí, jako kdyby v životě nehrál fotbal, jako kdyby teďka začal se znovu učit fotbal. Není to Láďa,
protože já Laďu znám, jak říkáš, od 17 let, já ještě v té kabině byl v té době, když přišel i s Vencou Kadlecem. Obrovská chuť, dynamika, rychlost, všechno v rychlosti s míčem, nebál se jeden na jednoho, prostě už měl hlavu nahoře v 17 letech a dneska se vrátí, jako, jak říkáš přesně ty, jako fotbalová troska, vysloužilec, veterán, který to tady jde na rok jenom takhle došmrdlat, aby se neřeklo, protože ten fotbal ještě ho baví. Pro mě Láďa Krejčí je obrovský zklamání, co se týká fotbalu a celkově jakoby toho fotbalového nějakého umu a celkově do té koncepce. A hlavně on mi vlastně ani do té koncepce té Sparty nezapadá už dneska, jo. Protože chápu, chtěli ho, aby piloval tu lineu, aby tam byly ty flanky, ty centry, které on vždycky dával, ale bohužel Láďa Krejčí asi nechal tu formu. No to otázka, Boloni, no. Ty zdravotní problémy mu samozřejmě nenahrávají. To je jedno s druhým, ale jo, takže se to pak samozřejmě nakupí a je to prostě vlastně v tomhle roce mu bude 30, uvidíme, no. Má to jako podle mě ještě před sebou dalších 5-6 let kariéry, jo. Si myslím, mohl by už mít, mohl by mít, ale uvidíme, bohužel, no. Bohužel. Uvidíme. Tak, Láďa Krejčí mladší. To je jiná historie, jo. To je jiná historie, už jsme o něm částečně chvilku mluvili. Za mě je to nejpříjemnější překvapení, jeden z nejzdařilejších přestupů za poslední dobu. A podotknu, nevypadalo to, když ho kupovali z Brna, nebyli moc nadšený, že? No, tak to byla otázka, že on už byl částečně jednou nohou v Plzni, nakonec získala Sparta v době, ale tam platí takové to, neříkám, že je to vyloženě pravidlo, ale často se stane, že když toho mladého, talentovaného kluka necháte prostě hrát a dáte mu tu důvěru, tak on může zaznamenat opravdu velký progres. A to se u toho Ládi Krejčího povedlo. V tuhle tu chvíli i přes svůj mladý věk, kdy vlastně stále patří do reprezentace do 21 let, tak je to klíčová osobnost Sparty. A navíc má i tu správnou povahu, že vlastně tou osobností je i v kabině a i fanoušci ho vnímají prostě jako toho srdcaře. Přesně. To a mě je nejbližší jakoby povahu. Ano, to je asi co nejvíc si musí pohlídat, aby v tom raubíství nepřešel na tu temnou stranu, až jako ty občas přešel. Co máš na mysli jako temnou stranu? No, tím myslím naprosto zbytečné červené karty, které oslabují mužstvo. Já chápu, že to do určitý míry k tomu patří, ale tu hranici musí prostě, někdo se to nenaučí samozřejmě, o tom asi něco víš, že jo, jo jako myslíš, jako myslím myslíš jako mě, konkrétně tebe, no. Ale jinak jako, kdyby se ještě ovládl v tomhle tom, což občas on má takový, jako, že on to určitě ví, on to ví, on na tom, oni s ním na tom pracujou. Já jsem viděl taky. No dobře, a dá se to naučit teda? Ne, nedá. Právě, že nedá. A to je na tom to hezký a proto on je hrozně sympatický, ten kluk. Já ho mám rád, fotbalista, povahově asi bude fajn, já ho teda osobně moc neznám, ale jak se jeví na tom hřišti, pro mě prostě to je pro mě je číslo jedna, jakoby ve Spartě. Určitě, akorát měl by rozhodně se vrátit na svoji pozici tak ve středu zálohy. Přesně tak. Přesně no, je totiž jeden, to je přesně, jak jsem já říkal, v tom moderním fotbale je důležitý, aby i v úzovkách defenzivní střední záložníci, přičemž on není úplně defenzivní, on chodí hodně nahoru, ano, je silný v standardkách, dává úžasnou levou nohu a má úžasnou levou nohu. Prostě potřebujeme, i od každého v záloze potřebujeme nějaký gólový přísun. Tak. Teďka ještě bych se rád pobavil o Davidovi Hanskovi. Pro mě další takový to číslo dvě v té Spartě po Láďovi Krejčího mladším. David má další zase velice podařený přestup. Jo, zase byl to u něj trošičku risk, vzhledem k jeho zdravotnímu stavu. Je třeba další věc, kterou já občas kritizuju při té přestupové politice. Pokud byl hráč za předchozí dva roky pětkrát zraněný, tak už bych si dal pozor při tom transferu i při té částce. To se týká třeba Windheima, když se podíváte na jeho, nebo kdokoliv se podívá, jakou měl minutáž v Malmé před svým příchodem, že nezůstane zdravý, bylo pravděpodobný. S Davidem Hanskem to byl podobný risk, ale naštěstí u něj se to povedlo teda. Zatím musím teď ťukat, snad mu zdraví vydrží. Ale v Praze se vlastně našel si tady vlastně životní lásku, cítí se být Spartanem, vytvořil si k tomu klubu silné pouto a je to, co se týče fotbalových dovedností, je nadstandardní hráč pro Českou ligu. Jen tak dál. A já se jenom podotknu k tomuhle klukovi, že my jsme byli v Itálii před x lety, nebo x lety ne, ale byli jsme nedávno v Itálii a vím, že na něj já jsem dostal jakoby zpětnou vazbu to, že je opravdu velmi kvalitní fotbalista, že jsou rádi, že tam byl, nebo
že tam mohl být a že na něj vzpomínají strašně dobře, protože opravdu on fotbalista je. A já myslím, že to byl dobrý kauf a že to dobře udělali. Jak říkáš ty, riziko velký, nestál málo peněz, ale myslím si, že se to vyplatilo. V pohodě. S Davidem Hanskem jsme úplně v pohodě. Poslední, velký Spartan Jakub Pešek. Tak Jakub Pešek, toho mám velmi rád. Vlastně odchované z Hlinska, kde taky vlastně moje rodina má kořeny. A proto ho máš rád, jo? Manželka je z Hlinska. Proto ho máš rád? Nejenom proto, ale je to takový bod navíc samozřejmě. No. On se taky, to je přesně taková ta posila, to musí být i v hlavě ten hráč, to musí mít. Jo, při příchodu vlastně on hned hovořil o tom, že je to jeho splněný sen, že od začátku, co z té Sparty v mladém věku odcházel, že toužil po tom dní, že se jednou vrátí zpátky a vlastně, že i v tom Liberci furt jako se snažil hrát tak, aby si zase tak nějak vynutil ten návrat do té Sparty. A to je přesně tak, jak by ten hráč to v té hlavě měl nastavený a na tom Kubovi je to strašně vidět. Opravdu dřenatě na tom hřišti, záleží mu na tom týmu a samozřejmě to kvalitní fotbalista, rychlostní typ. Od začátku má dobrý čísla, dá se, že si přenést tu dobrou formu z Liberce a ještě ji tady nastavil dál. Jo, takže za mě super, super posila a společně s Haraslínem máme na těch křídlech, bych řekl, na český prostředí určitě kvalitní fotbalisty. A on přesně je ten typ, který, jak říká, že prostě, jak jsem říkal, jestli já před x lety, že Spartu si musíš zasloužit. A to je přesně ten jeho příklad. Jo, ta identifikace s tím klubem je strašně důležitá. Jo. A taky to tak vypadá. Že se na to musím říct, že Tomáš Rosický na tohle dbá, vždycky si tím říká, že těm zahraničním hráčům ukazuje videa o tom, aby měli tu přesto větší. No a dřív se podle mě na tohle z toho trošičku nedbalo. Tak asi Windheimovi toho videa moc neskouk, ten Windheim a Karlsson taky ne moc. No, to si teda nemyslím, ale přitom to jsou asi jeho to koně. To jsou náročnější, no, z osobnosti náročnější. A ty tady přived právě Rosický a asi to video nebylo moc, nic moc, no, výživný plně. Filipe, já se s tebou ještě neloučím, ale loučím se s vámi, dokoukáte na YouTube a rád se s vámi uvidím na Patreonu, což je platforma, kde mám pro vás delší rozhovory, ale hlavně bonusy s hostama. Čau. Pro mě to je přeceňovaný hráč, který si myslím, že jako jeden z prvních by měl odejít z té Sparty. Filipe, zajímalo by mě, jaký jsi měl opravdu názor na mě jako na hráče aktivního a jak mě teda vidíš v roli trenéra do budoucna. Sám jsem spíš zvědav, jak ty dovedeš takovou tu psychologickou stránku toho trénování. Taky jsem teda byl na hlavní tribuně, jak se Bestovi napálil míč do obličeje v nějaký 29. To jsem byl taky. To je škoda. Dal se na špatnou cestu, protože ze Sparty se do Slavie neodchází. Naopak je to v pořádku, ale